Dobrý den. Já nevím, jak tohle z toho vyjde. Tady se fotím nějak zrcadlově. Tady bych vám chtěla namixovat, ale by vás nepřecházel zrak. Chtěla bych nechat namixovat. Ani nevím, kde to mám. Tady. Vidíte kokos? Kokos? Kokosové mléko a granátová zrníčka. Dáme to do tohohle mixéru. Ale už vám nebudu plíst zrak a dám to na normálně. Ještě jednou vás zdravím a dneska to vidím na kokosový mlíko a dáme do toho zrníčka granátového jabka. Takže do mixéru máme přes noc namočený strouhaný kokos a dám tam i zrníčka granátového jabka. Já myslím, že tam vodu asi přidávat nebudu, takhle to vypadá. Tady jsou ty zrníčka. Předsedíme. Tady to dáme ten mixer zatím. No a je to. Takže to je ono. Tak já jdu na to, protože je to moje premiéra, vůbec nevím, jak to bude chutnat s těma granátovými zrníčkama. No ale je to dobře osvěžující. Ahoj, zase příště.